Začíná svítat. Slunce právě vychází nad maďarským městečkem Hortobáď, které dalo jméno Hortobáďskému národnímu parku. S přicházejícím říjnovým jitrem začínají oblohou křižovat početná hejna jeřábů popelavých. Jeřáby se na svém tahu ze severu do zimovišť v této krajině na pár týdnů pravidelně zastavují, aby nabrali síly na další cestu. Jejich maďarská trasa je jednou ze tří cest, kterou evropští jeřáby podstupují každý podzim. S výpravou České společnosti ornitologické sledujeme jejich ranní rozlet z nocovišť na sklizená kukuřičná pole. Na zbytcích kukuřice se jeřáby přes den dokrmují, aby se k večeru vydali zpět na nocoviště. Den ale teprve začíná. Hortobáďský národní park je nejstarším a také největším maďarským národním parkem. Byl založen v roce 1973 a zaujímá plochu přes 800 km čtverečních. Jeho hlavní část tvoří step, čili maďarská pusta v okolí řeky Tisy. K rozlehlé rovinaté krajině neodmyslitelně patří také stáda skotu a ovcí. Pastevecký život, udržovaný v krajině po staletí, se stal kulturním odkazem a dědictvím tohoto regionu. V městečku Hortobáď pořádají první říjnovou sobotu něco jako místní kulturní festival, a protože k místní kultuře neodmyslitelně patří také dobré jídlo, probíhá tu i soutěž v přípravě tradičních maďarských pokrmů. Z každého kotlíku nad ohněm voní něco jiného. Samozřejmostí jsou pochoutky jako halaslé, slambuc či guliáš. Ochutnání jsou připraveny nejrůznější uzenky, pečivo a taky pěkně pálivé omáčky. Akce se odehrává za místní školou a tak nechybí ani dětská show s diskotékou. Jen pár kilometrů na západ od Hortobádě leží městečko Poroslo se zajímavým ekocentrem na řece Tise. Součástí ekocentra je zoologická zahrada, kterou obývají ptáci a zvířata typická pro povodí Tisy. Své útočiště tu nacházejí také handicapovaní živočichové, kteří by ve volné přírodě neměli šanci přežít. Asi největším lákadlem ekocentra je obrovské sladkovodní akvárium a rybí osádka v něm, včetně vizy veliké, největší jeseterovité ryby.
Vraťme se ale do pusty. Skupina rybníku Halasto je významnou ptačí oblastí. Narazit tu můžete na mnoho druhů volavek, bahňáků nebo vrubozobých. Rybníky Halasto a zejména pak rybník Kondaš je také nocovištěm jeřábů popelavých. A protože se pomalu blíží večer, počkáme si tu na ně. Malá hloubka rybníku Kondaš vyhovuje mnoha ptačím druhům. Pro pozorovatele tu byla vybudována skupina krytých stanovišť v uctivé vzdálenosti od ptačích hejn na rybníce. Netrvá dlouho a nad rybníkem se objevují první jeřáby. Jak slunce zapadá, přilétá jeřábů stále více a více, až jsou prakticky všude. Z každého koutu oblohy přilétají početná hejna a krajinou se nese jejich troubivé volání. Poslední z nich dosedají na Kondaš až dlouho po setmění. Nad Hortobáčským národním parkem začala noc.